Čau lidi, vítám vás u dalšího emoji battlu a tentokrát je to Smashou. Ahojky. A ještě než vám řeknu, co budeme dneska hádat, tak se určitě mrkněte na naše Instagramy, protože na nich makáme dnem i nocí. Tentokrát budeme podle řady emoji obrázků hádat slavné osobnosti. To jsem na sebe teda hodně zvědavej. No, by the way, pokud jste neviděli minulý díly, tak tady mrkněte nahoru na karty, tam je všechny máte. A jinak už to asi nebudeme okecávat a jdeme na to. Americká vlajka, White House. Já asi vím. Ty víš jo, určitě to bude prezident, ale teď jako prostě. Mě jako hodně zaujaly ty vlasy tady. Ale... Nevím, co ten biceps, ale. Počkej, že by to byl jeden z prezidentů, který se jako ostříhal nějak jako nakrátko a k tomu jako začal chodit do posilky. A já nevím. Tak... Neříkej. Já si myslím, že je to Donald Trump. Americký zpěvá. Celá myslím, že ten prostředek je úplně jasný. Z černýho jo, no jasně. 3, 2, 1. Michael Jackson. Je to youtuber, to je jasný. Jo, to jo. Českej. A českej teda. A koruna, tak to je jako král, jasně. Jasně, to, počkej, ale proč to spaní. 3, 2, 1. Jirka Král. A dobrý. Proč to spaní? Jože, Zetko. Ty brďo, to je vychytaný teda. Zetko, no jasně. Jo, já to vím. Američanka. Spoustu peněz, podpatek, alkoholíček a hlavně ten hotel mě zaujal. Okay? 3, 2, 1. Paris Hilton. Tenisový míč. To znamená lesbičku? Tenisák. Jo. A je první. Kde je první u nás z českých tenistek teda? A ještě je to ta z druhého břehu. Jo, já už asi vím. Ta je starší. A je úplně nejvýznamnější podle mě z těch všech. Ne. Tak je to Martina Navrátilová. Herečka, jasný klapka. No, buď mohla mít 3 holky a 3 kluky jako děti, anebo mohla mít 3 partnerky a 3 partnery. Wow, a mě přijeli si to děti, hele, to jsou taky malinkatý hlavičky. A jo, vlastně, jo, to je tak... pravda. A chodila se strašně slaveným hercem. Jo. 3, 2, 1. Angelina Jolie. Já. Nevím, jestli to je Angelina já nebo nevím, Angelina. Promiň, já jsem... Já taky nevím. Oh, malíř a maloval slunečnice. A to ucho znamená, že neslyšel, nebo já už měl vím. Dobré ucho. Doufejme, jestli to netrefím, tak to bude takový trapas. Je to úplně jasný, ale hlavně fakt nikdo neleze do pusy, prosím. Tak je to Vincent van Gogh. Tak nějaká jo. Holka, to už bych zase mohla vědět. Youtuberka. Buba. Ježišmarja, já si vím. Tragedie. No počkej, no, já bych se nesek teda, která dělá beauty, jo, asi má videa o duchách. Tak jo. 3, 2, 1. Kirsten. Je to ten ruský hudební skladatel. Napsal Labutí jezero a Louskáčka. Jeho jméno obsahuje 3 slova. Tak já ti řeknu prostřední. Iljič. No, tak sakra. No. Petr Iljič Čajkovský. A tohle všechno byste měli vědět. Přesně tak, takže si to vygooglujte, jestli netušíte. Wow. Americká zpěvačka. Asi zpěvačka teda? Jasně, královna. No, byla... A je popu? No, určitě. A byla 2x v Praze, myslím. A jako ten zpěv jako nebyl úplně... Taky, no. Jde o tu show, než teda. No, přesně tak. 3, 2, 1. Madonna. To je náboženství, vyznání, tak to je kabala. Magický učení, no. A já mám taky tušení, že díky tomu je tak slavná. Francouzský spisovatel, nějaký wow. Už hodně old. Chrambatky boží v Paříži. Jo, tak já asi vím, no. Já doufám, že mi konečně vyjítlo to správný jméno. 3, 2, 1. Victor Hugo. Ale málo jsem si to říct první. Jo, teď jdu počkat. Victor Hugo. Česká, to je jasný, česká youtuberka. A začala i zpívat. Jo, tak to je, myslím, jasný. 3, 2, 1. Šopaholik Nikol. Šopagulik? Zadrhla se. Třeba se přejmenuje. Vypadá to na elegantního gentlemana. Jo, já už vím, jasně, on nosí brýle a střídá holky k nabížícím pásu. Já nevím, no mě, no. Jako to Německo trošku je. Je to Německo vlastně. Nespletla jsem se já. A jo, já možná taky jsem se splet. Tak jsem blbej, nebo mladej, nebo navedenej. No já jsem myslel, že to James Bond, ale to je Američan. To je nějaký jako první napad. Takový německý návrhář. Německý. Hele, to je takový ten Karl, není to Němec? Jo, je to možný. Tak je to Karl Lagerfeld. Wow, tak tady se to hodilo, je strašně moc. Delší než obvykle. Dobře. Takže, to je prostě Angličanka. Oh.
Jo, já už vím, pozor. Co láska? Bouračka. Tak 3, 2, 1, princezna Diana. Diana, jsem řekla Diana. To budou dva herci, ne, film o snowboardování, snowboardiáci, takže dva týpci, kteří se proslavili díky tady tomu filmu. Jo, takhle, jak jo. Tak ten jeden hrál v Pojišťovně štěstí, že jo, tehdy. Tak na to jsem si vzpomněla. Dobře, tak já řeknu toho prvního, který ještě tehdy nebyl slavný. Jirka Mádl a... Kotéka, teď nevím, kde jsi. Vojta. Vojta Kotéka. Počkej, no jistě, Oschia. Rakouský hudební skladatel, který byl už v dětství výjimečný, byl teda hodně top, top, top a potom v 35 umřel, tak jako já myslím, že to asi jasný, udák. A podle něj se dělají, to bys mohla díky tomu možná i dítě. Jo, už vím. Koule. Koule. Jo. 3, 2, 1. Wolfgang Amadeus. Já jsem chtěla říct Mozart. Mozart, jo. A jeho koule. Český zpěvák. A co těch 42 ptáčků? No, počkej, víš, to nejsou ptáci, to jsou ty ceny, slavíci. A je to možný, že bych bylo 42. Já jsem si i říkal, jestli to není málo, a to vlastně asi blbost. Málo. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš, ne? Ale v tom případě jako víme. Jako. Dobře, pan mistr, no. 3, 2, 1, Karel Gott. Jo, máme tady asi dalšího youtubera, řekněme. A když vidím mozek, tak je mi to asi jasný, kdo má s mozkem opletačky. Teď zrovna já teda. Je tam ta kniha, asi to bude někdo, kdo se vzdělává, nebo už je teď vzdělaný. Ty víš jo. Já asi vím. Je to právě jako... Jako ne, že by jiní lidi byli hloupí, ale že by to má takový e-gold, teda jako inteligentní. A spíš to tak celkově i vede ten kanál, jako edukačně. Já vůbec nevím, kdo se dělá takovýhle content. Vydal knížku. Jo. Jo, tak pak vím, asi pak vím, víš, dobře, teda. 3, 2, 1. COVID. Americký herec. První já vím. Jde na lodi. Vidím Titanic, vidím ostrov. 3, 2, 1. Leonardo DiCaprio. Já jsem si říkal jako, a to lodi jako dopluje někam jako na nějaký ostrov. Vypadá to, že jsi jako přijal do toho Oscara. Já jsem říkal, ale teď jako ten Titanic jako nedopluje na žádný ostrůvek, ještě s palmičkou kor, že jo. No tak to je hodně široký pojem tady to teda, ale... Česká ženská světová jednička v něčem, ale... No to pojď koště teda, ale v čem? Aha, jo, no, takhle, tak, takže tady to je jakože krása. Takže jako miska, jo. Asi akorát ta jako... naše jediná, co vyhrála světovou, ne asi. Já si teda obávám, že každý myslíme jako jiný, ale tak třeba ne. 3, 2, 1, teď Tatiana Kuchařová, jo. Rakousko královna. Stala se královnou 16. Jo, a není to náhodou ta, co teda i zavedla tu dipkoidní docházku. Všichni kvůli ní musí chodit do toho ústavu. Když vím, jsme rádsko edukačně, takže je to prospěšné, jo, ten ústav. A jako no to samozřejmě, něco. Že? No, já asi vím teda. Já nevím, jestli vím. A taková jako korpulentní, taková machna. Marie Terezie. Okay. Jo, a to bylo 16 dětí, ne 16. Aha, jo, tak to se nedík, že byla taková. No to jo. YouTuber, který odletěl do Anglie. Komentátor toho fotbalu. Kdyby tam bylo to letadlo, tak bych řekl jako Adama Macha, jako že on cestuje, že jo. Tam je jako fanoušek, jako... Největší fanoušek fotbalu. It's possible. Co se hodně mašli. Píš, jmenuji se Martin, ten hodně jako obecně cestuje, ten má ty spolupráce a takhle, ale... Nenapadá mě, že by ale jako že něco by s tím fotbalem. Jmenuji se Martin. Takže jsi to trefil. Jo, tak jsem to trefil. No jistě, a jo. Je to česká zpěvačka. Nějaká úplně top. Bílo a divadlo a tancuje. A asi a Carmen bych nebyla. Asi jo. 3, 2, 1. Lucka Bílá. Jo, a tak asi vím hned. 7, jakože 7 ocenění nebo 7 formulí, že rozflákal. A byl taky nemocný vážně, byl v komatu, myslím, ne nějakou dobu. Je to on. 3, 2, 1. Michal Schumacher. Tak to je Mordor, teda tady to. To poznám tu vlajku, je to Izraelec. Jo, 40, že bych bylo. 365 to znamená celý rok. Aha, šli. A šli, že by to bylo z Mekky do Medíny. Komise. Ten s tou vodou, ne? Ne, ten. Tak jo. S tou vodou. 3, 2, 1. Mojžíš. Americký režisér asi. Kontroverzní, že to bude asi to dílo. Nebo horory by mohl napadat. Alfred. Jo, už vím. 3, 2, 1. Alfred Hitchcock. It is so sweet! Režisér, nebo americká kamera jenom. Nějaký tvůrce filmový, americká kamera. Takže americký film o malíři, který namaloval dvě myši. Ne, asi ne.
Ne? Je to ta osobnost, která může za všechny ty věci, co se tady spojují. Jako je Disneyland. Aha. Tak 3, 2, 1, teď Walt Disney. Český zpěvák, herec a Drákula. No, asi to bude on. Mě napadlo teda teď jakoby víc lidí, ale asi to bude spíš ten nejvíc notoricky známý, no. Právě. 3, 2, 1, Daniel Hulka. Astronom, asi. 1, 2, 3, 4. Jo, ono spadlo na zem. Jo, to je tenhle. Má zájem, je po něm pojmenovaný jakoby zákon. 3, 2, 1, teď Isaac Newton. Američan, jo, to mě, jasně. To na mě úplně vybavilo tohleto. Vůbec není co řešit, jo? Jo. 3, 2, 1. Steve Jobs. Jo. Australská herečka a hrála asi v Pánovi prstenu. Asi jo. Do prči. Počkej, kde? Já tak vím, až nevím. Počkej. A to je ta paní Lesa. A teď už tam úplně ty špičce toho jazyka. Úplně, tady mi to přečti. Tak je to Kate Blanchett. Pokud se ti video líbilo, tak mu hoď klasicky like. My jsme se rozhodli, že jestli pokoříte hranici 15 000 lajků, tak natočíme další emoji battle. A taky nám nezapomeňte napsat do komentářů, který osobnosti se podařilo uhodnout vám a který vám naopak dali zabrat. Tak jo, to bude všechno. Mrkněte se ještě na Meši kanál. Má tam spoustu super videí. Má tam i nějaký, kde jsem i já. Spoustu chutnávek výborných. Myslím, že to stojí za to. A to bude asi všechno. Mějte se krásně a my se na vás těšíme u dalšího videa. Čau. Ahoj. Hey!